Mňam, to je nejlepší věc v životě, to je cukrová vata. To je coffee art, akorát tam není kafe, jenom něco modrýho, ale vypadá to skvěle. Je, prosím, díky za nás, takže dneska se společně podíváme opět na kompilaci uspokojivých věcí, protože to máte rádi, já to mám rád, máme prázdniny, proč se nejít uspokojit. Mám tady připravený video, který jsem předem neviděl, takže doufám, že bude dobrý, že se vám bude líbit stejně jako mě. A pokud byste chtěli vidět víc, nezapomeňte nechat like, a pokud vás to uspokojí, tak taky. A pokud dáte 2000 lajků, začnem pokračování co nejdřív, jako vždycky. Každopádně, už se plně usaďte a jdeme začínat tady s tím videem, kde to vypadá, že týpek chce pustit normálně ještěrku na vodu. Ukáže. Ještěrky, že jo, by měly správně běhat po vodě, to je šílený, co zvládá. Ok, tohle to je nějaký rozprašovač, který vlhčí silnice a dělá duhu za sebou z toho rozprašování, to je super. To je, jak funguje fyzika normálně, se tam lomí to světlo a ty krystaly vytváří duhu. Ok, malá holčička na skluzavce, co na tom bude uspokojivýho? Chápu, užívá si, ooo! Pozor, co jí to udělalo s vlasama? Viděli jste to? Ok, to jsou nějaký špendlíky, který se zmagnetizovávají někam nahoru. To je šílený, jak to funguje, že? Koukejte na to. Ok, jdeme dál. Co tu máme teď? Máme tady nějaký sliz? Je to sliz? Oh, to jsou ty věci, které mění barvu ve vodě. Pravděpodobně kvůli teplu. Ukáž, bílá, uděláš žlutou. Ok, co je tohle? Elektřina, když je to u sebe, tak se rozsvítí to kolem. Jak to funguje? Ok, tady týpek rozsekává kokosy. A je v tom očividně mistr. To je uspokojivý, ok, jak to, že se nesekne. Ok, mám o něj trochu strach upřímně. O, tohle to dělají ptáci, když někam přelítávají. Mají občas dělat nějaký formace a to vypadá děsivě upřímně. To nejsou mouchy, to jsou prostě ptáci. Velký nějaký vlaštovky nebo tak. To je šílený. To jak dělají tohle? O můj bož, to vypadá úplně nereálně. Roztrhává se to, dává se to zpátky. O, tohle to je super zároveň děsivý. Některé obrazy prostě fungují, takže se na vás furt koukají. Určitě jste někde něco taky už viděli. Okay, co je tohle? To je nějaký alkohol, modrej s něčím. A když to smíchají, tak vznikne. O, uvnitř potom můžete dělat takovýhle obrazce díky tomu. Co to sakra je? To je fakt alkohol, bude to nějaký asijský, ve kterém můžete mít takhle medúzu. Ok, co je tohle? To je okurka. Týpek drží na bagru normálně nůž. Přesekne jí, ale musí dát bacha, aby nesekl i ten balónek. Ok, balónek bohužel bouchnul, ale zvládl to s bagrem. Ok, co je tohle? To je na fukaru lítající vajíčko. Tam se spora stfouká vzduch a ono to lítá, to je cool. To je velice cool. Ok, co je tohle? Zametání. Ojo, to je ono. Nechápu, jak jsi tam vzal takový bordel hnědej, ale i tak je to uspokojivý. Co je sakra tohle? To je nějaký míč? Asi, nebo ovoce? To bylo pomelo celý od hlíny, nechápu, co to mělo být, co je tohleto. Takhle se tvaruje kov, jak to sakra funguje, se vytlačilo nějak nahoru a obtisklo se. O, skládání, tohle je mistr, kam to? Jak dlouho musel toto nacvičovat, kolik toho musel zaházet? Po kolika to hází? Po pěti to hází. Vždycky po pěti cihlách to hodí a přesně to složí. O můj bože, to je frajer, ok, co je tohle? Panáček, který drží balans díky tomu, že fyzika, no ok. To je cool. Bál bych se, že za chvilku spadne, ale je to cool. Hej, podle mě musí spadnout, to mi neříkej. Ok, co tohle, vysavač? Co to vysává? Peří vysává a dává ho zpátky do peřiny. Oh, zajímavý. Ok, co tohle, to je SpongeBob, děsivej. On takhle vytváří ten, takhle vytvořil dort. Ne, to bylo obráceně. To bylo obráceně, už to chápu. Ok, co je tohle? To je nějaký stroj, který nabírá flašky od toho dalšího. Výdaje, ok, špagety, takhle se dělají špagety, to co je, to jsem v životě neviděl, to vypadá cool, to vypadá mega uspokojivě. Kolik jich tam sakra je, jak to dělají, ok, co je tohle, opět nějaký likéry, nebo co to je, dávají tam nějaký barvičky. Oh, jo, takhle, oni z toho udělali kamínek, takhle dělají přívěsky, co je tuto, to je med, on leje med na nějaký sklo, chápu to správně. Asi, vypadá to ale, ok, vypadá to strašně dobře, jak to tam dopadává, to je krásný, koukejte na to. Ok, co je tuto? Káča, raz, dva, ooo, ta káča, když se dotkne země, tak začne svítit a kolem sebe dělá další kruhy, to jak funguje, wow, ok, to jsem v životě neviděl, ale chci to, co je tuto? To jsou pleny pro děti a oni ukazují, jak dokážou vsáknout všechno a mají vevnitř potom to takhle nasáklý, what? Tak to je super, upřímně. Tuhle ten týpek točí krychlí a nikdo okolo něj se očividně nebojí, že dostane tou krychlí. Já bych se bál hodně, že tu krychlí doma po mně hodí. To jakou rychlostí ten točí, to je blázen. Ok, co je tohle? Týpek roztírá lepidlo a jde mu to mega dobře. Ok, co je tohle? Lítající disk?
do té voda. A té voda, to udělá bublinku ve vodě. Co dělá, co je nějaká ta bambus, tady sekají bambus na malinký třísky. To je nebezpečný, tam ten stroj, viděli jste to? A nebože, to jsou frajeři, co to dělají. Tohle je nějaký zvláštní vynález. O, jasně, to jsme dělali taky ve škole. Magnet potom a roztočí je to tu ten druhý magnet, to bylo cool. Ok, co dělá tady? To je něco k jídlu? Vypadá to něco k jídlu, že? Vypadá to nějaká omáčka. Sakra, chci vědět, co to bylo. Ok, ořezávání tušky ve vrtačce. Ukáž, vrtačka, tuška? Funguje to? Ne, ne. O, to je jak dlouhý. On jí celou ořezal. Chudák tuška, ok. Tady ten týpek dělá co? On rybaří na náměstí? O ne, on neryba. To si děláš srandu. On dělá bublinky. To jak ti normálně zlepší den bublinky? On zapálil kaktus. Proč zapálil kaktus? On takhle čistí? Je možný, že ho čistí takhle ten kaktus? Vypadá to tak, protože vypadá v pohodě. Doufám, že ho nezabijí ten kaktus. On tam má prach a tedy ten na sobě. Oh, těsto. Je tohle těsto? Je to 100% těsto. Speciální technika, jak ho ještě vytvarovat. To se mi mega líbí. Vypadá dobře. Oh, slinky! To je z Toy Story, tuhle to. To je taková ta pružina. Kámo, to nechápu, jak dělá tohle třeba. To je šílenost, tuto. Já jsem to měl taky jak malej a nikdy jsem neuměl s tím už skoro nic. Co je tohle? Týpek chodí po bahně, který se ne a ne protrhnout. To bylo mega zvláštní, že? Ok, rytí do oceli a prostě uspokojivý sama o sobě. Koukejte na to. Taková síla, taková preciznost, to je ono. Stroje, takže nekoukejte na to, jak každý to číslo dělá občas jindy, teda jindy, jinak. O, to jsou pleťové masky. Takhle se vyrábí pleťové masky. Ok, ten nějaký gel rozpouští a je to uspokojivý. O, a teď to tvrdne, co to sakra je, to netuším, co může být. Ledová tříšť? Ne, to, ne, nevím, co to bylo vůbec. Co je tuto? Voda, kterou týpek zamíchá. A co teď? Týpek míchá vodu. A to není jen taková voda, to je sliz. On z toho udělal sliz. On rozkvrdl. O, můj bože. To když jsem dělal jednou tady sliz na video, tak to bylo taky uspokojivý. Ok, tohle to jsou fake dřeva. To známe, ale vypadá to super. Co je tuto? Jídlo, že jo? On dělá nějakou placku. Nebo co to dělá? On chytá v té vodě rejži? Nebo co dělá? Já vůbec netuším, co dělá. Nějakou placku udělal, fakt že jo? Z toho, co bylo v té vodě, ale nevím, co tam bylo v ní upřímně. Ok, dvě barvy do sebe. Nevím, co dělá vůbec. Možná nějaký velký donut? Možná by to mohlo být donut, že? Co to je? Mě to neukáže, to mě mrzí, vždycky mi to neukáže. Ok, co to sak... Týpek ořezává. O můj bože, to co je za práci? To musí dělat? Proč to ořezává? To vypadá jak nějaký sklad. Vidíte to? Odřezává od těch obrovských sloupů toho kousky. A ono to odlítává do strany. No podle mě dělá jen tak, že ho to baví. Podle mě nemusí dělat takovýhle blbosti. Ok, co je tohle? Kámen, na který kreslí? To je moc pěkný kámen. O, ne, ne. To je art. To je hashtag art. A co bude dole? Nahoře to vypadá super. Udělej i něco dole? Prosím. Nebo ne? O, ta holka tam, to si děláš srandu. Jsem v životě neviděl. Samozřejmě, že udělají něco i dole, ukaž. Uprostřed dělají zelenou oblohu, tentokrát. A tam je co, tam bude kluk? Tam je město, modrý mraky. A to je postava. To je postava, to je kluk. A dole dělá třetí verzi a tam je, tam bude co? Tam bude dítě nějaký? Je to možný? Tam není žádný člověk, tam je měsíc. To je super, to vypadá nádherně. Ok, dáme si jako bonus ještě jeden kousek videa, kde jsou další mechanismy, kterým nerozumím absolutně. Wow, tam jsou zoubky, které se roztáčí podle toho magnetu, nebo co to tam dává kolem toho. To asi na magnet. O, bublina, do který někdo vložil šper a teď jí prasknou a ten šperk je kolem, co? Já tomu nerozumím. O, Mario, na tom, na baťohu. To je cool batoh, takhle digitální. To plně bude mít každý v budoucnu. A klasika, dvouobličový tričko, prostě jaký, tak si přeložíš ty kolečka tam. Co je tohle, to jsme viděli možná, ne? A furt nevím, co to je. Co to tam prostě visí. Jestli to je jenom na okrasu, nebo to má i nějaký účel. O, příběh z kartiček. Týpek běží, skočí, někoho sejme. Kámo, to muselo dát strašně práce. Koukej na to.
koukej na to. Tak to bylo šílený. O, co je tohle? To je houba. To je prašivka. To je obrovská prašivka, takovou jsem v životě neviděl. Jsem byl rád, že jednou takhle to takhle vyprsklo na mě. O, to byla zmrzlina? Nebo čokoláda? To byla čokoláda, on na to vylil další horkou čokoládu. A uvnitř je další desert. Zajímavý. Co je sakra tohle? To je někde v Asii. Má, to je ten přístroj, který má zametat pravděpodobně ulice a to musí být strašně prachu, ale funguje to, cool. O, pozor, tuškou se takhle točí, tak to je blázen. To dělával taky kámoši ve škole, ale rozhodně na takovém levelu. Pane bože, to musí být tak dobrý pocit to umět, to bych strašně rád uměl tohle. Ok, o, takhle se značkou vajíčka, to poprvé co to vidím, to dělají všude stejně, ok. Rubikovka, kterou skládá počítač, asi, nebo co to je, skládá to počítač? Vypadá to, že to, jo, to bude složený nakonec a je to hotový, za pár vteřin. A tohle bylo ještě pomalý oproti věcem, co jsem viděl. O, co je tohle, ok, to je pěna. Zároveň uspokojivý, zároveň divný, co si budem. Ukaž, co tu máme dál, hezky si ji rozmaž po rukou, no. Oh. Voda, do který hodili zase nějaký barvičky, difúze. To vypadá úplně magicky, tohleto, jak funguje prostě chemie a fyzika a tuhle ty věci. A mění to barvičky podle toho. Tam svítí nějaký světlo asi. Podle toho, jak to je hluboko. To je cool. Co je tohle? To je ocel. To je normálně rozstavená ocel, kterou leje do vody. A ona udělá takovýhle tvar, takovýhle prostě divný. Nevím, jak to popsat. Ok, mňam! To je nejlepší věc v životě. To je cukrová vata. Tam to vytváří. To je coffee art, akorát to není kafe, jenom něco modrýho, ale vypadá to skvěle. Tohle bych chtěl umět taky. To je ty srdíčka. To je vždycky super, když vám to někdo udělá tohle. Pozor na to, tuhle ten ví. To bylo skvělý. OK. Já myslím, že pro dnešní videjko by to mohlo být všechno. Jsem velice uspokojen, doufám, že je mi. Pokud byste chtěli vidět víc takových videí společně se mnou, můžete nechat like, podrobně 20 lajků na čem pokračování co nejdřív. Jako vždycky známe se. Napište do komentářů, který videjko se vám třeba líbilo nejvíc, který vás nejvíc uspokojilo. Bylo jich tady fakt hodně, takže můžete vybírat. Každopádně tak tady můžete nechat odběr na kanále, pokud ještě nemáte, plácně tlačítko, odebírat a pomalu se to teklo. Tak tady videjko můžete sdílet všem kamarádům, kamarádka, dívat se společně a uspokojit se takhle společně u videjka. Já teď běžím na Twitch, na Lonkens Radika, že jeden vysíláme živě, hrajeme lolko, koukáme na videa, reagujeme na videa, hrajeme CSko a tedy. Určitě můžete přijít, jsme tam každý den večer. Budeme se na vás těšit, či chce zvaní. Každopádně ještě moc krát děkuju, že jste se dívali, no a brzo za pár hodin u Rašvejka z nás budou potěšit, mějte se zatím krásně a na skle!